19. listopadu Kbely přivítali vzácnou návštěvu. Na pozvání starosty sem přijela náměstkyně ministra vnitra Jana Vildumcová. Většinu času strávila jednáním s vedením radnice, našla si ale čas i na prohlídku celého úřadu. Já se jezdím koukat na úřady, abych viděla, jak se tady vykonává agenda. Především, abych tady načerpala problémy veřejné správy, co dané městské části trápí, abych pak prostřednictvím mě mohla některé ty věci změnit. Největším nosným tématem byly samozřejmě peníze na výkon státní správy, aby tedy městské části nemusely brát ze svých rozpočtů peníze a doplácet tak na státní správu, kterou si u nás objednal stát. Pražské městské části, Kbely nevýjímaje, totiž dostávají mnohem míň peněz na výkon státní správy než samostatné obce mimo Prahu. A to chce kbelský starosta společně se starosty dalších pražských městských částí změnit. Po setkání s náměstkyní si pochvaloval její pochopení pro věc. To porozumění v těch tématech bylo velice rychlé. Velice rychle jsme našli společnou řeč, protože nebylo třeba jí nic vysvětlovat, nebylo třeba jí s něčím seznamovat. Ona 90% toho, co jsme jí tady říkali, ví. Porozumění ale projevila i vůči úředníkům, které během své prohlídky navštívila a nezapomněla jim poděkovat za dobrou práci. Ta prohlídka mě velmi zaujala, musím konstatovat, že co jsem zatím viděla, takže ty agendy jsou tady vykonávány velmi profesionálně. Z této návštěvy městské části Prahy 19 jedu naplněna spokojeností, že vše je tady v naprostém pořádku. Jana Vildumcová má na pozici náměstkyně na starosti řízení veřejné správy. V minulosti byla také starostkou Horního Slavkova, který má zhruba stejně obyvatel jako Kbely, a také výkonnou ředitelkou Svazu měst a obcí.